mluvit před kolegy, kterým to pálí víc než vám? Postavit se davu. Žít poctivě. A já myslím, že odvaha je zpochybňovat sám sebe a to, co dělám. Největší odvaha pro mě asi byla vůbec ten výzkum začít. Nebát se skočit na druhou stranu a poznat něco nového. Největší odvahou je najít svou vlastní svobodu. Žít přítomností. Svoboda, moc dělat to, co chci. V 80. letech začít se chovat tak nějak, jak se člověk chovat měl. Nebát se vyjít ze své komfortní zóny do naprosté nejistoty. Tak pro mě byla největší odvaha definitivně se vzdát klinické medicíny. Založit rodinu je mnohem větší odvaha než založit firmu. Myslím, že největší odvaha je zůstat sám sebou.